Zdravím, já jsem Urakára, vítám vás u dalšího dílu ze série Armies of Exegol The Secrets of the Universe. Dneska si začneme novou kampaň, která se bude odehrávat na Northern Islands, což je tady ta nová lokace. Můžeme teda opět vidět zase aktualizovaný seznam úrovní 1 až 8, jestli se správně koukám. Samozřejmě potom in-game uvidíme lépe, tady vidím největší osmičku. Bude se to odehrávat jako zhruba zleva doprava. V rámci tohoto kontinentu první úroveň bude ve Frostfang Cave, úplně vlevo. No a tam se jdeme teď mi vrhnout in-game. Takže vidíme, že skutečně je tady 8 úrovní a pak zase nějaký závěr. A na začátku bude introduction teď a pak se vrhneme na tu první úroveň. Takže se jdeme mrknout, o co se vlastně tady bude jednat. Jak už můžeme vidět, budeme hrát za Barbary. In the Northern Islands, far north of Ynder, Gral Frostfang and his valiant warriors have decided to leave their cave where they have dwelt for many years. They set out across the Northern Islands to replenish their supplies and find a new refuge for future generations of their clan. Na to pak okomentuju nakonec všechno, jestli se tady bude ještě něco dít. Ne, nebude, ok, to bylo všechno. Takže odehrává se to ve stejné snad chvíli, jako se odehrává ta první kampaň na Enedoru a očividně asi na stejném světě, akorát na jiném kontinentu. Je to tedy severně od toho Enedoru a je tady nějaký klan těch skřetů nebo koho, kteří jsou někde v jeskyních a snaží se dostat ven a nějakým způsobem se postarat o svůj lid, tady k tomu se asi dozvíme trošičku víc. Očivně tam mezi sebou prostě bojují nějaké ty klany a tady ten klan se snaží nějakým způsobem pozvednout. Right at the beginning of their journey, they were greeted very unpleasantly by the Black Skull clan. Even though they were exhausted from not having eaten for days, they managed to defeat this small clan and replenish their supplies, allowing them to at least make camp. OK, tak hned potom, co tady vyjdeme ven, tak nás přivítal nějaký klan, který nás nepřivítal úplně dobře. A my jsme ale byli schopni je odrazit nebo zlikvidovat. Máme zničit všechny válečníky Black Skull klanu. A kdože nás špatně přivítal, když jsme vylezli ven? Jo, Black Skull Clan. Takže jsme vylezli ven z nějakého podzemí. Dá se jít zpátky dovnitř? Nedá, jasně, že ne. Takže zase nám vlastně bylo řečeno, co se bude dít až teď v průběhu úrovně. Takže vylezli jsme tady ven. Tady to je blokovaná cesta, kterou si musíme rozbít. A následně můžeme pokračovat tudy. Můžeme tady samonovat vlky. A nebo Beast Mode, kde zvýší se ten hrdina hodně výkonnost na chvíli. Nepřátelé tu hodně, zkusíme kásnout ty vlky, zkusíme se za ně schovat actually. Já bych je kásnul dřív, jenže já jsem nevěděl, jak bude daleko nepřítel a tak tohle je absolutně špatná pozice, kde bojujeme, protože mi tam vůbec, on bude 4 vojákama, my jsme bojovali jedním nebo dvěma. Takže jako už teď to je špatný, protože tady máme strašně zraněný vojáky. Já chci ty vlky dostat dopředu, ale se úplně nepovedlo. Do vlku sekejte, ne do našich vojáků, hoši. Hrdina tam taky skoro nebojuje. Tenhle voják prostě nevím, jak se mu vždycky jako podaří, že se dostane dopředu, aby tam chcípal, když ho vždycky pošlu dozadu, on se zase vrátí dopředu, ale dobře. No, heal tady asi úplně nebude nějaká možnost, takže nejsme na tom úplně dobře. Kolik má? 120 útok, ok, ten hrdina je docela strong. A tady máme heal, dobře, tak jo. Alespoň něco. Takže hned nás tady začali útočit, jakmile jsme vylezli ven. Tady nějaký vlk. Vůbec netuším, na kterou stranu bychom se měli vydat. Zkusíme třeba sem. Ale tady jsme něco našli. To se bude hodit. Poskytuje auru brnění, trvalý účinek, nice, dík. Aura je dobrá, že to samozřejmě hodí auru i těm okolním jednotkám, takže nás to dost vybafuje z hlediska výdržnosti. Samozřejmě ty vlky. Já bych chtěl ty vlky jako používat, aby chodili vepředu v té armádě a oni schytávali ten damage, ne ti naši vojáci.
Dobrý, máme tu heal. Nebo ne? Dobrý. Zasej tudy. Takže tady to bude takové klestění se lesem mezi stromečky. Tady bude další heal. Jako dobrý, že se vyhealujeme, takže to, že jsme tam na začátku ho pokazili a přišli jsme pohromadu HPček, nebude za tolik vadit ve výsledku. Musím se vzít tu runu, ale bohužel nakliknout tu runu je vždycky dost těžký. Zase ten nejzranější voják vepředu, tak ho posíláme pryč. On ten hrdina je asi pomalejší než ty vojáci, proto jsou furt před ním. Viděl jsem tady někde červenou barvu, jo, to je vlček. Ta úroveň bude asi dost jako rychlá. Prostě tady musíme jenom rozsekat, no ty bloky rozsekat nemusíme, to se tady spíš snažíme něco sami najít. Musíme rozsekat ty nepřátele. Tady jsme našli něco dalšího. Aura rychlosti útoku, trvalý účinek, takže zase to vylepší všechny. Zvýšení attack speedu určitě fajn. Takže se jmenuje Tyrol Frostfang, jo, takže jmenuje se... Teda Graal Frostfang. Protože on má stejně jiný model a jmenuje se velmi podobně jako Tyrone Graal, což je prostě hlavní, no ne hlavní protagonista, ale řekněme hlavní záporák beastů v normální kampani v Armies of Exigu. A tenhle se jmenuje, tamto je podle mě Tyrone Graal, kde Tyrone je jméno a Graal je příjmení a tady to vypadá, že Graal je jméno. Frostwank je jako příjmení. No, těch hýlovacích run je tady fakt hodně. Tohle je léčivý prach, který se dá použít v boji. Tamhle ještě vlk. Další vlk. Jako proskoumali jsme ho tady docela dost. Tady se dolů podle mě úplně jako jít nedá. Jako jsme někde v horách, že? Takže to jsou všude hory kolem nás. Logicky. A tady už je nepřátelská vesnička. Teď je otázka jako, hele, má ho to vyboostit, tak uvidíme, jak moc ho to vyboostí. Plus 28 damage, plus 200 HPček, myslím, a hodně armoru asi. Jako, je to mašina na killy teď, ještě s tím zvýšeným attack speedem. Jako, myslím si, že to silnější, než kdybychom tam samonovali ty vlky, proto jsem dal tenhle ten buff. Ty naši vojáci mají sice ty aury, ale samozřejmě nepřijde velkou přesilu. Já bych jako rád se schoval za toho Graala. Ať to boje primárně on, to je tady pětkový válečník, ten je, jsem si říkal, dobrý, máme, je vylevlovaný, ale nepřítel má vylevlovaný víc. Mně stačí, že neumřou, máme tam furt ještě ty healovací runy, pro který se můžeme vrátit. Jo, máme ten healovací prášek, tak ho šoupneme na ty vojáky. Dobrý, on je ten, Graal, ne, Tyron, si budu asi říkat často Tyron, ale to je furt prostě ten týpek. Je rozstylný i bez všech těch buffů. Máme tu suroviny. Jo, vlastně oni nám říkali, že tady budeme schopni si udělat území, ne? Ok, možná jsme to trošku uspěchali s tím healovacím práškem, ještě by se hodil teď. Sekejte do Tyrona, nesekejte do našich vojáků. Tady v té kleci asi budeme moct osvobodit nějaký vojáky, oživit, nebo ne oživit, osvobodit, tak. Já se stahuju, protože máme hodně zraněný ty vojáky a tady by měly být ještě, o, jenom jedna už, já jsem je zbytečně vyplýtoval, že jsem nepotřeboval ty healovací runy, já jsem si nemyslel, že budeme úplně mít takovouhle potřebu healovacích run, ale stahneme se k ním, vyhýlujeme se, alespoň trošku, co to půjde. Jdeme pokračovat v boji. Dobrý. Jako pomalu se levelují ty vojáci, to je fajn. Pošlem zase prvního Graala. To už nikdo není, nebo co? Co je v tomhle tom? Voják, koukám. Tak si s ním může dát tady Graal duel. Dobrý, zabili jsme všechny jejich válečníky. A já jsem
Dosáhli jsme vítězství, aha, tak to je všechno. Já myslel, že tady budeme ještě jako stavět území a pokračovat někam třeba dobít jejich další tábor, což nebudem. Takže poměrně velmi krátká úvodní úroveň. Fajn. Takže si vlezeme sem, tady máme skore, vidíme, že tam byl wildlife, což byly asi ty vlci, kteří nám nic nezabili. Ne, jedna jednotka, tam byl asi nějaký medvěd, možná nějaký boss, kterého jsme neodhalili. A naši nepřátelé taky nic nezabili, my jsme zabili 50 nepřátelů, wow, se 4 mužema. Píšu teda 11, ale to je, myslím, že ten jednotek bude asi počet zaplněný populace, ne, oni se do toho počítají ty vlci, který jsme tam spawnovali asi, nevím. No a každopádně fajn, takže to bude pro úvodní úroveň do nové kampaně všechno. Jenom kouknu, jestli tady ještě není nějaká kacína, ne, a ta bude až před 4. úrovní. Takže pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za zhlédnutí, budu rád, pokud příště zase dorazíte na pokračování. Zároveň budu moc rád, pokud mi zde zanecháte nějaký ten like nebo komentář, případně odběr na kanál. Pokud se vám moc líbí, skočte k bráchovi na kanál, odkaz v popisku videa. Hoďte mu tam případně odběr nebo nějaké lajky na videa z tohoto modu. No a já se nás budu těšit zase příště a do té doby ahoj ahoj.